Regionální ředitel David Mrozek pracuje pro MM Reality od července roku 2007. Začínal na postu makléře. Jeho tým 344 makléřů pracuje ve 12 pobočkách, 8 kontaktních místech a 3 infocentrech. Vystudoval jsem kriminalistiku. Něco, co mě vůbec nebavilo. Chtěl jsem dělat biznis, kde jsou peníze. Podívejte se na jeho historicky nejvyšší obrat. Za tento výborný výkon bych chtěl poděkovat celému mému týmu, protože bez nich bych nedokázal vytvořit toto číslo. Jeho regiony brázdí 47 celopolepů. On sám jezdí ve značce Mercedes. Jeho druhý region má 135 makléřů v 6 pobočkách a 3 kontaktních místech. Jeho motto zní: s žádným úspěchem neusnout na vavřínech a dál makat. Přivítejte Davida Mrozka.